jakékoliv rozhodnutí. Každá stopa, kterou uděláme, je součástí celku. Učíme se objevovat souvislosti, hledáme zkratky, překonáváme překážky. Občas jsme si jisti svou trasou, někdy bloudíme. Scouting přináší myšlenky, které nás propojují. Neukazují jediný správný směr, ale pomáhají nacházet cesty, kudy se vydat. Myšlenky, díky kterým se dokážeme orientovat ve světě, za který neseme zodpovědnost. Můžeme tak lépe vidět za obzor i ve chvílích, kdybychom si jinak nevěděli rady. Využijte možnosti globálního kompasu a společně s oddílem zkoumejte, jak svět kolem nás zanechat o trochu lepší. Sdílejte prosím toto video a podpořte taky ostatní skautské oddíly, aby globální kompas vyzkoušeli.